jaké bylo vrátit se do České ligy po 11 letech a vlastně v prvním zápase hned dostat červenou kartu. To si mě jsem zval hned po té červené, si pamatuju. Že jo, a ty ses nějak omluvil v tu chvíli. Tak mi to nepřišlo důležitý hned se takhle ukazovat. Jo. Tak bylo to těžký, no, tak já si myslím, že to byla taková červená trošku zvláštní, že jsem první žlutou dostal za to, že jsem řekl, jestli si pan rozhodčí z nás dělá srandu, tak mi dal první. Aha. V nějaký 85. a v 88. že otočil faul, tak jsem mu zatleskal, což tak mi dal druhou žlutou, no, takže to bylo takový přivítání, no, tak jsem z toho byl trošku v rozpacích. A říkal jsi, kam jsem to vlez? No to jsem si říkal, že jsem odcházel z toho hřiště, no. Trošku rozkopal kabinu, no, a se to uklidilo trošku, no, a pak to vzal sportovně, no, takže. Herci taky někdy mají tendenci rozkopat šatnu třeba? Když se mi něco jako nepovede. Ne jako zničit, ale spíš jako ty věci takhle kopačky hodit. Nemyslel jsem jako zničit, to ne. Já ne, jsme jako spokojení s těma našima výkonama. Mám naopak, mám když zatleskat, to rádi, že to nedostáváme karty, to dostáváme prachy. Ale jako v té šatně ne, ale spíš jako nahoře. Jako když si chci člověk jako postěžovat na tu situaci nebo na ty podmínky, které jsou v tom divadle, tak jako nahoru bych šel něco rozkopat, ale u nás šatně proč si kopat na šmeček. Třeba cítíte třeba, že se nepodaje takový výkon, jako který... Víš, tak, jako, že nikdy jako, se to nepovede všem, že jo? Nebo jako... Samozřejmě, no do těm ostatním. To je... Ale... Jako vynadáte i víš, jako, si mezi sebou, jako víš, že řekneš kolegovi, dneska prostě to bylo na nic, no, jako ten tvůj výkon. Ne? Ne, my jsme na sebe hodní. To je v dámský šatně, tohle se dělají holky, ale my jako v pánský šatně, my se chválíme, protože nám už je taky nějaký rok. Takže my se snažíme držet trošku jako vůbec v té kondici, aby jsme to ještě utáhli. No. Takže jsi říkáte, dneska jsem to zhrál líp než minule. No to, ty jsi byl dobrý. Ale hlavně ty si to pak nemůžeš přečíst v deníku Sport, není ti to líto, že nemáte ty známky. Ale tak my máme zase ty portály, kam píšou diváci. Máme recenze, tam to píšou. No. Recenze, procenta, že jo. ČSFD, všechno najdou. Ty jsi skvělý většinou. A vyhrávají ceny potom. Rádi, a vyhrávají ceny, že jo, můžete vyhrát ceny nějaký, ne? Jako taky samozřejmě, no, jasně. No. Za to, jak dobře hrajou. Český holva třeba? Žádnou. Nebo plišové holva může zůstat? Ne, jo. Ne, ČSFD, mimochodem pozor, tiki-taka tam je taky, jo? ČSFD. Fakt jo. 76%, jo? A měli jste víc, nebo? Ne, máme od začátku takhle, jako. To se nemění, tedy. Kraus 75. Karel Drobný, ten se vrátil do českého prostředí ještě jakoby po více letech, že jo? Asi po 18 nebo? To ne, já nevím. No, já myslím, že jo. 18 let, že jsi byl venku. Je to možný. No. A v jakém stavu jsi našel jako to české fotbalové prostředí? Třeba v lepším, než jsi představoval? Upřímně? Nebo... No, upřímně. A je to tady to. Já jsem vás pozornil. Toho jsem se bál. Toho jsem se bál. Ne, tak prostě jsou věci, které mi hodně vadí, jo. Například? Například vadí mi... Vadí mi, jak někteří lidi v klubu pracujou. Jo, vadí mi, jak se někteří lidé prostě chovají. Jo, prostě mi to vadí. A pak podle mě ti vadí, my jsme to nakousli tamhle před pořadem, že se nehraje s jednotným balónem ta liga. To mi vadí. Pro golmany je složitý, že jo. Přijedeš někam a prostě najednou to je to šišatej balón, ne? Jako vadí mi to, samozřejmě mi to vadí, já se na to nechci vymlouvat, nebo tak, jsou balóny, to je, jo, ale co se týče té ligy, tak ta liga by měla mít nějakou úroveň, pořád se mluví o penězích a myslím si, že to je takový ten nejmenší problém. Jo. Ale co se týká těch Budějovic, tak mi vadí, že jak jsme říkali, že ta kabina táhne za jeden pro vás, tak o tom celém klubu to říct prostě nemůžu. Jo. Že tam si myslím, že se tam hážíme jako klacky pod nohy a přijde mi to nefér. Já jsem na tobě jako viděl, že právě máš něco na srdci, tak snad ti to nevadí, že tak tady já nechci tady otevřel pandořinu skříňku. Kdo se nemůže bránit, tak ale... pojď to teď říct. Píš si jména. Ne, jmenovat, jako, tady oni to slyšejí, ty lidi, oni vědí, prostě nám tam hážou, on ze Sivim to může potvrdit, klacky pod nohy, nechovají se fér, už když třeba začnu absolutní banalitou, když jdu na trénink a chci si nechat pokropit hřiště, tak je to hrozný problém. Jo, chci si nechat napřed den před zápasem, když hrajeme za umělý osvětlení, tak chci, aby mi to osvětlení svítilo, jak bude svítit v zápase. Jasně. Nesvítí, je to hrozný tak problém. Tak vodné, stočné, energie, že jo? Jo, já nevím, jo, je to, takovýhle věci mi vadí prostě. A když se prohraje nebo když se vyhrává, tak ty lidi nás tam, to máme zjištění, nebo to se, jak jsou Budějovice malí, tak se to k nám donese.
tak tam říkají za zády říkají, že příští zápas prohrajeme a při ten klub jako pro ten klub vlastně pracují, jo, to mi jde prostě do hlavy. Dobře, já chápu to teda správně, že je to o udržbáři. Že ten je to o lidech, je to prostě o lidech. Jo, je to o lidech a mám na, jako a proč to tomu borcovi prostě neřekne? Oni to říkali. Prostě zapni ty světla, pojď nám to tady rozhodnout. Když to někomu řekneš jednou, dvakrát, třikrát, tak jako pak už si jako nevím, no, co jako ti mám na to říct. No. A to je prostě jeden konkrétní borec nějaký. No tak jako jsou tam správcové, kteří jsou za to zodpovědní, pak třeba ve vedení klubu nebo ty lidi, co pracují prostě pro klub, jo, tak nám prostě, to je můj názor, no, prostě nám nepřejou, oni jsou rádi, když my prohrajeme. Proč? Prostě na ně, proč? Nevím. To, jo, to prostě na nich vidíš, jo. Pak se to doslýcháš, jak tě pomlouvají ze zádama, jak nám říkají, že jsme tří králové s trenérem a tak. A, jo, prostě já nevím, jestli to je závist, nebo místo, aby všichni byli na jedné lodi.